sto revalissant sto pinyo. Deja nasta ben strara. Sto revalissant sto pinyo. A potřebuju tam 40 vteřin. A 40 vteřin. Tak, stroj mám nastaven, lis. Teď počkám, až se mi rozhře celá plocha. Připravím si tričko, na který to budu dávat. Takže mi to nějaké. To tričko je nějaký speciálnější teda? Ano, to materiál, který právě vseje dobře tu barvu a zůstane krásně. Tak, připravím si to na. Nález, vyrovnám. Ten obrázek si dávám obráceně zrcadlově, pro který mám takovou pásku. Protože když ten list potom automaticky odskočí z ty plochy, tak se stane, že ten obrázek by se mohl posunout a mohlo by to tam udělat, my tomu říkáme, takový duch. Jakoby se ta barva při té vysoké teplotě mohla rozmáznout, takže pořádně přichytit. Tak. Tak, na ten obrázek patří takový. Vlastně chrání. Takže jenom takhle lehce přistává. A potřebuji u toho lisu ještě nastavit takový ten střední plak, aby ten obrázek se tam dobře přichytil. Ten papír a zavírám. Tak ale pozor, teď to odskočí. Thank you.